Taky se už tak těšíte? Ještě před začátkem samotných olympijských her téma probereme v herním pořadu Indian, kde si všechny disciplíny pečlivě vyzkoušíme. Zároveň se podíváme do historie sportovních her, zrecenzujeme si uměleckou hru Windows Hill, rozšíření pro Mount & Blade a Fable Heroes. Dívejte se na další díl Indiana už ve středu v 15:30 na televizi Metropol.